Ahoj, tady Dušan z kanálu Kdepak jsme a vítám vás u 922. videa z webu Kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak. Tam asi nic zajímavého nebude, předpokládám. Tady by mohlo. Hele. Co pak to tady děláte? Vodovod nebo kanalizaci? Jo, Ligary, Hodějice. Nikde se tady nepíše o kraji. Že to staví Metrostav a Hochtief, no to je tak jako zhruba všechno, co jsme se dozvěděli. Což teda, upřímně, nalijme si čistého vína, není mnoho informací. A my začínáme stoupat, což se mi nelíbí. Němčany. Tohle zase bude zatrať. Lutršték. Šmaria, panu. Kde jsem se to objevil? Takhle. Typuju Moravu. Připadá mi to víc moravské než české. A kdybych měl být konkrétnější, tak řeknu jihovýchodní Morava. Někde oblast Slovácka třeba, tam někde. Možná až u hranic se Slovenskem. Teď se ukáže, že jsme v Čechách. Nevím, někde na Strakonicku. Jako rozhled je krásný, to bez sporu. A evidentně brzo ztratíme výšku. Rousínov. No dobře. Mě teda, moment, odkud jsme to vyjeli? Já si nepamatuju, jak se to jmenovalo. Počkej, no dobře, já potřebuji zjistit, kde jsme v Rousínově. Kam je tady odbočka? Jo, Němčany vlastně, Němčany to byly. Tak jako uznávám, že od té jihovýchodní Moravy, kterou jsem předpokládal někde tady pod Veselým nad Moravou, třeba tady, někde Hrubá Vrbka, Nová Lhota, je to docela daleko, to uznávám, to mi úplně nevyšlo. A já jsem přijel, tady je kroužek z Němčan. Kousek od Slavkova jsme byli, jak tak koukám. A tohle teda bude D1, kterou podjíždíme. Tak to zkusíme. Šup. Němčany, okres Vyškov. Tak, z kopce 100% tady to vypadá docela nebezpečně horsky. Kadeřnický salon Dária. Úplně nepotřebuju Dolní Loučky. Dolní Loučky. Skryje a Horní Loučky. To už je dost nápověd. Tyjo, ten most. Pěkně. Kdybych já si pamatoval to, co si nepamatuju, to by bylo na světě krásně. To slušný. To je hodně slušný. Silnice 289, vidím dobře. 389. Já se podívám, kam by mi to tak sedělo. Podle názvu. Budou tady tahle čísla? Skoro. Tak. A 385, 86, to je teda mnohem blíž Brnu, než jsem si myslel. 390, 89. Dolní loučky, tady. A my jsme teda teď na mostě přes řeku. Jo, vypadá to, že jo. No tak jo, Dolní loučky. Já jsem to teda typoval spíš někam až na Šumpersko, ale je to Brno-venkov. Dneska mi ty typy s lokalitami teda upřímně řečeno moc nevycházejí. Světlá. Předpokládám, že ne nad Sázavou. Dává se obec Světlá. Samozřejmě Světlá nad Sázavou je mnohem větší. No mnohem. No a tak jo, mnohem. Protože tohle je pár domů, jenom to, co jsem tam viděl. Když to Světlá nad Sázavou je regulérní město. I se zámkem mimochodem. A velkou výrobnou skla. Cetkovice, no to je hezký. Jevíčko, Velké Opatovice. 374. Velké Opatovice 6, Jevíčko 7. Kam já výjíždím? Do Cetkovic. Jevíčko rovně po 374. Cetkovice. A tady je Světlá. Jo, a tady bude odbočka. Jestli za sebou budu mít takovouhle točnu s křížkem. Tady je velká strana dokonce, tak to vidíte. Člověk zná vždycky jenom tu malou stranu a tady mají i velkou. No, nebudeme to rozebírat, protože Bůh ví, k čemu bychom se dopracovali, ale byli jsme ve Světlé, okres Blansko. Předposlední dnešní kolo, a je to teda slušný kopec tady. Netradičně se vydám nahoru, protože mi to tam dává smysl. Otázka, jestli tady něco bude nebo ne. Pivovar Zubr, Sovinec, Plumlov. Což o to, to by nás někam nasměrovat mohlo, řekněme tak. Někde okolo Bouzova třeba? Beňov. A? Beňov Prusy. Tak tady jsou Prusy. Cedule, Dřevohostice, Domaželice. No. Co je hlavní? Hmoštinice, Beňov. Tyjo, tak začínám tušit problém. protože ani jeden z těch názvů mi totálně nic neříkal. Ale totálně. Tam je slepá. Dobře, tak tam nepojedeme. Už po 25 metrech by to ale skončilo. Tak. Zvláštní, ale pokračuje tam. Divný. Hele, jaká větší silnice. Čechy, Přerov, Bystřice pod Hostýnem. To už je mnohem lepší nápověda. Takže. Dřevohostice, Čechy, Prusy, Beňov. To je silnice 150, jo, tady to bude, tam bude ta slepá. A my to dáme asi sem. Chtěl jsem říct k chodníčku, ale tohle je spíš polňačka. Beňov, okres Přerov. Tak. Poslední dnešní kolo zahajujeme na území JZD. První otázka zní, kudy se odsud dostaneme pryč. Tak. Nechci nic říkat, ale možná jsme to splnili. Ano, hurá. Moment. Kulturní dům. Aha, myslím, že tam je napsáno, kde jsme. To bych chtěl asi moc. Hrušovany. Asi ne nad Jevišovkou, předpokládám. A tady je směrovka někam, nějaká objízdná trasa, jo, to je jenom objízdka. Tohle je hlavní, dobře, tak tam nepojedu. Nezabilice, Chomutov, OK. Tak zkusíme zjistit, kde jsme. Jo, Hrušovany vlastně. Tak jsem nechtěl. A tady ty Nezabilice se mi budou hodit. Protože jako Chomutov najít není problém. To je 10 kilometrů. Nezabilice a Hrušovany. Znamená, že já budu na téhle křižovatce. Moment. A to dám sem. Že ten úhel je takový hloupý. Tohle bude lepší. Tak. Schovám se trošku dovnitř. Tak. Hrušovany, okres Chomutov. Tady pán pracuje na lešení. To by se možná někdy mohlo hodit do mapového binga, až budu hledat člověka na lešení. No tak jo. Dneska jsme se hodně drželi na Moravě, rozseknul to až ten okres Chomutov úplně nakonec. Každopádně vám moc krát děkuji za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru a jestli chcete, můžete se přihlásit k odběru. No a abyste měli opravdu jistotu, že vás systém opravdu upozorní na každé nově nahrané video, tak si už můžete zakliknout zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.